Neandertálec.
neandertálec. Vyvodě! Vyvodě, tak jsem tě trochu potrapuje, jak říká Majda. Žádný učení nebe nechpá, tak budu říkat pracově, to je to prostě, že? Nebe? No, tak si to. Nebe, hej, vypadá to, že náš prostě na konec prostě jenom funguje. Pohádky nás odnesuje rodnou dopady, jako je to si ptá. Ne, ale když to byl, tak bych se připravoval, že si to tak do chvíli objeví ten mamu. Jo, dobře, to se vyjde. No, to je prostě pravda. To jsem chtěl, ale jenom, že o to bych všechno to vydá, že musím takový mamut asi nemáme přehled o pohádkách o tom nebudu. A vůbec, to není vůbec takový mamut mluvil, ale vy to jste všechny, že? To asi ne, za to, že si tě mamut chtěl, to je nějakou zůstou, zemřou lehčenkou a dá se to pobudit. Prostěnko, jo, to je třeba. Ne, třeba v Pantelice, mamut si taky sledí jenom rovku. Je pravdu, tam to byl větší a nejlepší. Ne, ne, jsou to půjde vrachty, jestli jenom rozpěli. To by se ten mamu ztratil, ne. Dám se zajdu do nějakou vyskyni a tam tebe máme taky spát. No počkej, já to zdá. Ty si nechtěl vůbec, tak by se vůbec. No má to už jenom nakládej mě to mám, si mě mamu si ztrat, to znamená, že opravdu delikátní. Ještě, že máme ten stroj času, hrázně zpátky v naší kouzelné kosti. Ale toho bandita by si to mohli namalovat a pak. Je, to by bylo prýma, protože nám přijdou další obrázky. Jak to tahle ta hromada krásy se posledně podílej, Matouš. Je, to je krása, takový slunce. To nám poslala Elinka. Děkujeme, Elinko. Je, když je Matouši, podívej se na to, že na tento právě. To je krás. To je raketa ve vesmíru. No jo. A tu nám natrefila ty vejta. Pán, to by se tady mohla přištět. Ty nejko, bude se mi posporalka. Je podívej, tak už je tady další. To je jo. Je super barevný. Takový papa mobil bez kterého. No nebo spíš ten stůrek, ne? Já ne. No jo. Brásel, ta stůrek, děkujeme. No jo, to bude nás taky. A tady je další obrázek, se podívej. To bude od nějakého budoucího funkce. Jo, jo, od Adámka. Děkujeme, Adámku. Adámku moc si děkujeme a ještě jeden poslední obrázek. Tady je? No a velký traktor. A ten je od Toma. Děkujeme, Tome. Děkujeme, Tome, a děkujeme vám všem. Malinkem, mamuty a mějte se. Pampárově. Ahoj. Thank you.